Vítejte v Grygově. Hledáte rodinný dům pro vaši rodinu s krásnou útulnou zahradou, garáží a bazénem. Navíc se skvělou dostupností do Olomouce. Tak možná právě pro vás tu dneska něco máme. Dům o dispozici 5+1. A podlahové ploše více než 200 metrů čtverečních, ze kterého jste za 3 minuty v nákupním centru Olympie. A za 10 minut v centru Olomouce. Dívejte se dále a my vám povíme více. Po vstupu do domu se dostanete do přesíně, kde si odložíte boty a pokračujete do chodby, kde najdeme technickou místnost, samostatnou toaletu, koupelnu se sprchovým koutem a vejde se sem i pračka. Dále zde první místnost, která je využívána jako obývací pokoj, na něž plynule navazuje prostorná kuchyň s velkou jídelnou, za kterou je ještě ložnice. Kde je šatna a koupelna s rohovou vanou, umyvadlem a bidetem. Z kuchyně se dostanete na opravdu nádhernou a se srdcem dlouhá léta budovanou zahradu, kde budete mít díky upraveným keřům a pergole s krbem pocit, že jste opravdu doma. Na své si přijdou i zahrádkáři, protože je tu i prostor na pěstování zeleniny. Pokud vás nebaví zalévat, tak nebude třeba, je tu totiž zavlažování. Dominantou celé zahrady je rozhodně povedený zakrytý bazén s protiproudem, kde se v letních měsících můžete osvěžit a případně si i zaplavat. Vedle domu najdeme ještě garáž a dvě místnosti na uchování věcí na zahradu. Nahoře v domě jsou ještě dvě ložnice a velký pokoj, jež nyní slouží jako pracovna a herna. Chuck Norris by tu z toho měl radost. V tomto patře je i možnost ještě vybudovat jednu koupelnu. Je zde napojena i voda z domácí studny, ze které dům čerpá veškerou užitkovou vodu. Grygov je moc hezká obec. Dá se říci, že je to takové předměstí Olomouce. Že je tu cirka 1600 obyvatel a najdeme tu všechno, co k životu potřebujete. Dům je situován v klidné ulici, ale přitom jste v centru. Minutu od domu jsou potraviny a masna. Čili, pokud vám doma cokoliv dojde, není vůbec žádný problém. Do 5 minut v okolí domu se nachází škola, školka, tenisové kurty, fotbalové hřiště, vlakové nádraží, pošta, úřad a mnoho dalšího, na co si jen vzpomenete. Pokud by vám cokoliv chybělo, za pár minut jste v Olomouci. A pamatujte na to, že na domě se dá spoustu věcí změnit, ale místo a lokalitu tu nezměníte a ta je opravdu skvělá. Tuhle atmosféru prostě musíte zažít. Tak dlouho neváhejte a zavolejte si o prohlídku. Nashledanou.